Moje jméno je Lukáš Anus a na uh, Institutu plánování a rozvoje koordinuji zapojení veřejnosti do návrhu územní studie pro lokalitu Letňany k Beli. Hádám, že asi vy, co jste přišli, tak tušíte už vlastně, o čem ta přednáška bude, jakého území se dotýkáme. Nicméně proto, to, aby jsme uh, si to jasně vymezili, tak uh, za chviličku kolegyně svým prvním příspěvku uvede vlastně, o jaké území se jedná a jaké možnosti, jaké možnosti to území uh, nabízí. Než představím naše panelistky dneska, žádný panelista tu není, hostky se taky říká, to je moc hezký nový tak uh, bych si dovolil uh, vám trošku zdůvodnit vlastně to, proč se dneska setkáváme. Uh, ten důvod uh, není žádný jiný než ten, že uh, vlastně na Institutu plánování a rozvoje se poměrně sympaticky stalo standardem, že do velkých plánovacích, ale i do menších plánovacích akcí pravidelně zapojujeme veřejnost, tak aby se vlastně rozvojové projekty v našem městě, to znamená nové čtvrti, které nám tady rostou, tak aby se naplánovaly v nějakém souladu s potřebami obyvatel přilehlých částí, případně té dané lokality, o kterou se jedná. V našem případě rozvojový území, velký rozvojový území Letňanyk-Bely není v současné době nic jiného, než se zajíci, případně s jedním rozestavěným parkem, který v současnosti vypadá jako, jako je veliké hory hlušiny. A proto jsme se obrátili vlastně v našem seriálu uh, jak přednáškovém, tak i co se týče architektonických vycházek, tak jsme se obrátili na obyvatele třech městských částí především, to znamená Proseka, Letňanu, Letňan a Kbel, aby jsme jim nabídli nějaký úvod do problematiky a do budoucna je efektivně zapojili vlastně do návrhu budoucí podoby výstavby na, v tomto území. V tomto Tenhle ten moment je velmi důležitý já ho zmiňuji jako první, protože se teďka otevírá důležitá možnost pro obyvatele Prahy, pro občany Prahy, pro to, aby vlastně nejenom se mohli podílet na tom plánovacím procesu a tak vlastně přijít s novými nápady nebo potřebami, které jsou schopni architektinci tu plánování a rozvoje jak si stotožnit nebo, zre, nebo, vyplánovat, ale také proto, aby jsme vlastně všichni jsme pochopili něco nového o tom, co severní nebo severovýchodní terasa, terasa Prahy nabízí a čím je vlastně důležitá pro budoucnost nejenom této tý lokality, ale možná i celého města. A proto, aby celá ta tíže a zodpovědnost za tu budoucnost města nespadla jenom na severovýchodní terasu, tak právě proto jsme tady s územní studií, která by měla navrhnout určitý harmonický vstup té nové čtvrti do naší lokality. Tudíž dnešní přednáška, druhá v našem třídílném seriálu, je věnovaná vodě jim významu vlastně v, ve městě, jim významu v nějakém koloběhu, koloběhu, který je s městem spojený. A my se vám pokusíme teďka ve čtyřech přednáškách vysvětlit, proč je vlastně voda důležitá, jak se dá využít, jak se dá recyklovat a jakým způsobem se vlastně bez ní nedá ve městě žít. To ani dneska, ani v budoucnu. Tak, tolik na úvod. Teďka bych představil teda čtyři naše panelistky a vezmu to zprava, kde máme Pavlínu Suchou, což je jedna z vedoucích architektek z Institutu plánování a rozvoje, která má územní studii přímo na starosti a za chvíli nám v prvním příspěvku vysvětlí vlastně, co to územní studie je, co může přinést veřejnosti a proč je důležité se do ní zapojit. Potom vedle ní, tady máme Martinu Sýkorovou z Českého vysokého učení technického z pracoviště UCIP, což bych rád, abyste vysvětlila potom sama. Já si to nepamatuju z hlavy. Po její levici tady potom máme Kateřinu Waldhauser z společnosti K2N Landscape Architekti. Dobrý den večer Podvečer. A uh, hned vedle mě sedí pana Han, uh, pana, paní Hanna Rosypalová z Pražské vodohospodářské společnosti. Je to tak, skvěle. Takže jsme se představili, uh, my pro vás máme čtyři krátké příspěvky, kterými začneme. A následně bych potom otevřel nějakou, nějakou, diskuzi nebo prostor pro to, abyste se mohli doptat, aby jsme mohli diskutovat nejenom o tématu vody, ale samozřejmě i o samotném tématu územní studie, čemuž se uh, rozhodně nechceme a nebudeme vyhýbat. Takže první přednášku, kterou dneska máme, tak je od Pavlíny Suchý, takže bych poprosil, aby se do toho pustilo. Pavlína, prosím. Já děkuji za slovo. <kým> Dobrý večer, já vás tu vítám ještě jednou. Moje jméno je teda Pavlína Suchá, já jsem tu za Institutu plánování a rozvoje a dnešní setkání bych zahájila takovou krátkou úvodní přednáškou o možnostech územní studie, co to vlastně je a ráda bych nadhodila nějaká témata dal do diskuze, ke kterým jsme vlastně přišli v průběhu zpracování našich analýz tohoto území. Takže začnu tou územní studií. Co to je vlastně za nástroj? Uh, územní studie je vymezena uh, pevně řešeným územím, který je vlastně zadáno zadáním a stanovuje regulativy pro toto řešené území. Uh, v našem případě se tedy jedná o území mezi Mladoboleslavskou ulicí a areálem PVA. Jsou to ty volné plochy kolem stanice Metrace a Letněny, které jistě všichni z vás dobře znáte. <kly> uh, když se budeme bavit o hlavních aktérech, kteří uh, vstupují vlastně do zpracování územní studie, a tak vidíme hlavní město Praha, který vlastně v pozici objednavatele a skrz odbor územního rozvoje zadává územní studii, v našem případě zpracovateli, kterým je Institut plánování a rozvoje, prostřednictvím naší kanceláře, za kterou jsem tu já dnes. A městská část neposlední řadě nám figuruje jako dočený orgán a je zároveň důležitým partnerem v tom procesu plánování celého rozvoje té lokality. A v našem případě se jedná o tři městské části Praha 9, 18 a 19. Územní studie je územně plánovací podklad, což v praxi znamená, že k té dokumentaci stavební úřad musí přihlédnout. A pouze v nějakých specifických případech a odůvodněných případech se může stavebník odklonit od té studie. A studie tedy nestanovuje přesnou podobu té zástavby je vlastně takovým ukotvením vize v tom území stanovuje trasování ulic, náměstí, parků, například stavebních bloků, ale ne tu finální podobu. při vlastně tom našem uvažování a zpracovávání tohoto podkladu klademe důraz na všechny aspekty udržitelnosti, tak jak je můžete vidět v tomhle grafu před vámi. Minulý týden jsme měli možnost se bavit vlastně o přírodě ve městě i v krajině a o jejím rozvoji a dnes máme vlastně téma cyklu vody v městském prostředí, ale i v tom krajině. Něco krátce k současnému stavu. My máme za sebou poměrně širokou škálu analýz našeho řešeného území, která je dostupná i na stránkách institutu a plánování pod hlavičkou tohoto projektu v současné době tedy. Naše území se stává z polí a terminálu, dopravního terminálu, konečné stanice metra a autobusů, kdy vlastně ta stanice je vzhledem ke své kapacitě, která byla navrhovaná pro myšlené velké výstaviště na tomto území, tak není plnohodnotně využívaná, tudíž je i jeden výstup z, té, z toho vestibulu zaslepen. A jak asi sami všichni víte, tak je to pouze takový přestupní úzel v polích v dnešní době. Důležitým aspektem toho území je silná stopa letectví. Vzhledem k tomu, že se nacházíme mezi dvěmi významnými letišti, letištěm letně vojenským letištěm kbely. Zároveň nám tu prochází poutní cesta Via Sancta, která tvoří významnou historickou páteř a kostru v tom území, na kterou samozřejmě chceme navázat, a chceme, chceme využít tuto stopu uh, při tvoření budoucí čtvrti. Když vlastně přemýšlíme o tom významu kolem toho prostoru, kolem toho metra, tak se koukáme do referenčních území, do byl, Letněn a tady na Prosek, které vlastně disponují kvalitními veřejnými prostranstvími, které tvoří takové lokální centra těch jednotlivých čtvrtí. A my bychom na ně rádi vlastně navázali a vytvořili nějaké podobné příjemné veřejné prostranství kolem metra Letněny, protože v tom vidíme velký potenciál, který v současné době není naplněn. Uh, ty naše debaty se, uh, věříme, budou hodně týkat těchto tří klíčových témat. Uh, v rámci krajiny vidíme vlastně velký problém v jejím fragmentaci a neprostupnosti v současné době. V rámci města se hodně bavíme o uh, vlastně um, lokalitě a jejím periferním charakteru, ať už vůči hlavnímu městu, respektive vůči centru Prahy. A tak vůči těm jednotlivým nízkým částem. Vlastně tu narážíme na to, že se nacházíme mezi velkým dopravním koridorem a rozsáhlými areály. A nepozvaní řadě doprava, která je velkým tématem, které se budeme věnovat příští týden na přednášce, a jde zejména o její velkou um, bariérovost a, a kapacitnost. A v současné době vlastně teda tvoříme vizi, o které bychom rádi s vámi diskutovali. Točíme se hodně kolem uh, těchto charakteristik, které věříme, že se, že se budou uh, často zmiňovat na těch našich setkáních a rádi bychom vlastně probrali s vámi. Uh, přijde nám vlastně důležité, aby ta nová čtvrť byla udržitelná, prosperující, cirkulární, přesně jak můžete tady vidět. Rádi bychom dopodrobna probrali ty jednotlivé aspekty právě na těchto setkáních. Zároveň jsme si věnovali mnoha zátěží a hrozeb, které se toho území týkají. Tady můžete vidět některé příklady z nich. Když bych to vzdáhla konkrétně k dnešnímu našemu tématu, hospodaření s dešťovou vodou nebo obecně vodu ve městě a v krajině, tak se můžeme bavit o limitních kapacitách na čističkách, o špatných vsakovacích podmínkách v tom území a nebo obecně o zatížení té krajiny a rozpínání města do krajiny a celkově tomu tématu a ekologie a a záboru kvalitní zemědělské půdy v tom území. Zároveň ale vidíme příležitost v rámci té územní studie a v rámci té nové čtvrti. A myslíme si, že by mohla přinést něco jak tím budoucím obyvatelům, tak vlastně obyvatelům těch okolních čtvrtí. A myslíme si, že když se budeme bavit o vodě ve městě, tak se to může týkat zejména adaptačních opatření a klimatickou změnu, a, a to téma zachycování vody v krajině, vlastně vysoušení krajiny, přehřívání měst. Na to všechno bychom rádi reagovali a všechno bychom rádi diskutovali i dneska v tom panelu. Věřím, že se k tomu dostaneme ještě blíž s našimi panelistkami. A zároveň bychom rádi pracovali s obnovitelným zdrojem energie, využíváním lokálních zdrojů a tak podobně. Já už to nebudu prodlužovat a tímto bych vám přijal příjemný večer a předám slovo našim panelistkám a Vukášovi. Tak děkuju. Tak já moc děkuju <tým> Pavlíně, za úvod. Já jenom poznamenám, že to bude právě ona, která bude ty přínosy, se kterými za námi e, přijdete, ty přínosy, které spolu definujeme, tak to je právě ona, která bude zapracovávat do územní studie. Takže je vám stejně jako já jeho, její kolegové dostupná k vašim podnětům, nebojte se nám napsat. Na, na IPR, případně na další uh, kontakty, který máte na, na letáčku, který jste dostali dnešní večer. A my se teďka dostaneme od, ta, od toho úvodu vlastně k první takové oblasti, kterou by mohl být veřejný prostor a využití vody v něm. A kvůli němu bych sem teda rád pozval Martinu Síkorovou, která si na tohleto téma uh, připravila malou přednášku. A ještě jednou prosím vysvětlit, co je ČVUT UCP. Dobře, tak děkuji moc krát za slovo i za pozvání. Já vysvětlím, co je ČVUT USIP, ale obávám se, že nám to ukrojí dost velkou část toho mého desetiminutového prostoru. Tak dobře. Takže já jsem z Českého vysokého učení technického. Je to vlastně vysoká škola, která je technického oboru. Má celou řadu vlastně fakult. Je tam fakulta architektury, fakulta stavební. A zároveň je tam taková odnož, říká se jí UCEP, UCEP, a to Univerzitní centrum energeticky efektivních budov. Takže my nejsme žádnou fakultou, jsme vlastně takovou odnoží vědecko-výzkumného centra, které se zabývá hlavně udržitelnou výstavbou ve městech, ale i v budovách. Já vlastně jsem urbanistka, jsem architektka a vlastně nyní bych tady ráda představila takové základní principy nebo základní pohled na modrou a zelenou infrastrukturu a na hospodaření s dešťovou vůdou. Protože tyhle ty dvě věci uh, jdou vlastně ruku v ruce. Uh, já ukážu uh, vlastně práci, na kterých jsem pracovala, ze kterých vlastně vycházím. A to je, první je metodika plánování veřejných prostranství malých obcí. A tou druhou uh, publikací, na kterých jsem spolupracovala, tak to je publikace Voda ve městě. Uh, já vlastně o tom budu mluvit ze svého hlediska, z hlediska Urbanisty, ale věřím, že kdyby tady sál kdokoliv z mých kolegů který by byl odborník na technickou infrastrukturu, na dopravu anebo krajinář, tak by určitě tuto tu přednášku pojal trochu jinak. A právě bych řekla, že ta multidisciplinarita, to, aby vlastně každý z těch odborníků, kteří mají nějakým způsobem vliv na podobu veřejného prostranství, aby byl vlastně do toho zainteresován a nějakým způsobem se bavil o podobě veřejných prostranství, to je vlastně zásadní. Já vlastně začnu takovým, takovou jenom krátkou věcí. Nějakým dopadem klimatických změn, které vlastně ve městech pocitujeme. Když to řeknu vlastně nejjednodušším způsobem, asi si každý dokážeme představit, že mnohem lépe, kvalitněji se nám dýchá vlastně v prostorech, které jsou zelené, když jsou horká vedra, takové ty kvéty, přívaly těch horkých dnů. Když to porovnáme vlastně s plochami, které jsou rozpálené, které jsou asi asfaltové, tak uh, vlastně víme, že je mezi nimi rozdíl. Možná jsme překvapení, že ten rozdíl klidně může být i 30 stupňový. Uh, vlastně uh, ve, stejný, ve stejný, den, ve stejný čas, uh, pokud jste na ploše, která je zelená, tak uh, může být ten rozdíl opravdu 30 stupňů oproti ploše, která je asfaltová. Uh, to jsou vlastně jeden z benefitů, který nám ta zeleň přináší. To, že vlastně města se tolik nepřehrývají, to, že uh, se nám lépe dýchá, že máme lepší vlastně zdravotní stav. Ta zelení ale potřebuje k tomu tu modrou infrastrukturu, tu vodu. Proto, aby prosperovala, aby vlastně dokázala nějakým způsobem využít ten svůj potenciál. Říká se, že vlastně jeden velký strom dokáže to své okolí ochladit třeba až o 4 stupně Celzia. Tak, já tady ještě se dostanu k tomu, protože jsme u těch veřejných prostranství, co je vlastně ta kvalita veřejných prostranství. Ono se to strašně špatně hodnotí. Dalo by se říct, že je to trochu jako krasobruslení. A právě proto tady mám takový diagram, kde vlastně vidíte různé aspekty, které se v tom veřejném prostranství hodnotí. Je to třeba dopravní bezpečnost nebo kvalita zeleně nebo i podmínky pro pobyt, aby se vlastně lidem v tom místě dobře bylo, aby tam vlastně chtěli být. Já řeknu, nebo teďka ukážu vlastně takovým rychlým průletem, jaké ty aspekty jsou důležité z hlediska té zeleně nebo z té modré a zelené infrastruktury, jaké má vliv na kvalitu veřejných prostranství a, a možná budete sami překvapení, kolik jich vlastně je. A, tak samozřejmě jsou to ty podmínky pro pobyt. Já už jsem o tom mluvila, že vlastně je to nějaká kvalita, který, díky které tam vzniká příznivé mikroklima, díky které vlastně jsme schopni v tom prostoru déle být a chceme tam být. Kvalita zeleně. A to zase souvisí s nějakou její utržbou, s tím, aby tam byly stromy, které opravdu dokáží a, vlastně Vlastně tu teplotu snižovat, aby byly vlastně udržované. Potom je ta péče a udržba, to vlastně je věc, se kterou to vlastně také úzce souvisí. A ta zeleň nikdy není bezúdržbová, existují vlastně extenzivní a intenzivní způsoby udržby, ale vždy je potřeba se o nějakým způsobem starat. Příznivé mikroklivá, o tom už jsem mluvila, to je vlastně to, že tam je vlastně nějakým způsobem se tam hýbe vzduch, je vlastně to, to okolí příznivé, proto chceme tam zůstat v tom místě. Potom je to i nabídka aktiv které tam jsou nejjednodušší, představa je třeba dětské hřiště a zároveň vlastně nějaká míra využití a lidí, kteří tam chtějí být. To je takovým indikátorem toho, že to prostranství je kvalitní. Sociální bezpečnost, a s tím souvisí, tam, kde jsou lidi, tam vlastně je nějaké sociální bezpečí. A je, pod, vlastně, je to známkou toho, že jeden člověk tak trochu dozírá na toho dalšího a nikdo se tam nechová nějakým způsobem nepatřičně. A já bych tady ještě chtěla říct, že všechny tyhle ty aspekty veřejných prostranství bychom se měli snažit vlastně slučovat a dávat dohromady. Ne je zónovat, dávat je zvlášť někam, ale vlastně snažit se je skloubit ideálně v jedno opatření. Takže za mě vlastně je to vždycky nějaký přístup, který je udržitelný, je takový, který vlastně slučuje dohromady různé problematiky a díky tomu, že vyřeším jeden problém, tak vlastně vyřeším dalši, celou řadu dalších problémů. Stejně tak je to s těmi benefity. Pokud chci být ekologický, tak bych ale zároveň měl myslet na to, aby, uh, abych vlastně myslel ale i zároveň na lidi, i na tu údržbu a na nějakou ekonomickou uh, rozvahu v rámci toho. Uh, já tady představím části, které jsou k těm veřejným prostranstvím a k tomu opatření. Jsou to teda kapitoly, které jsou z té vody ve městě a Tady, jak vidíte, tak to jsou ta jednotlivá opatření, která pomáhají hospodaři s dešťovou vodou. Můžou být úplně banální, máme tady třeba trávník, ale můžou být taky velice komplikované, jako jsou třeba různé mokřady nebo zelené střechy, případně různé, různé průlehy nebo dešťové záhony. Jak vidíte, těch opatření je celá řada a každé z nich má teda určitou funkci, to je důležité vlastně také říct. Ale věřím tomu, že vlastně když se na ně na první pohled podíváte, tak to jsou opatření, která je možné zakomponovat vhodně do veřejných prostranství, aby veřejná prostranství fungovala tak, jak my si představujeme. A tady mluvím o té funkci. Vlastně každé z těch opatření má určitou funkci. A jsou základní. Um, jsou základní um, Základní funkci je vlastně akumulace a využívání té strážkové vody potom dál. To znamená, že vodu jíme v různých akumulačních nádržích a potom ji využíváme později, v době, kdy vlastně už jsou zase horké dny, tak ji využíváme pro zálivku. Pak to jsou různá ta opatření pro zlepšení mikroklimatu. To znamená, aby vlastně nedocházelo tak k výrazným teplným nárůstům. A tady vidíte, že jich je celá řada. Jsou to třeba různé propustné plochy nebo plochy zeleně. A další jsou vsakovací objekty. A tady vidíte, že vlastně voda natéká do toho vsakovacího objektu a tím hlavním úkolem je vsáknout vodu do podloží. To znamená vlastně dotovat zase nějakým způsobem podzemní vody, které zase dál jsou využívány v rámci toho nasycení půdy. A poslední objekty, které jsou, tak to jsou retenční objekty. Ty se používají tam, kde třeba ty vsakovací podmínky nejsou ideální, což se může samozřejmě také stát. A jsou to Uh, vlastně uh, jde o to, že voda nateče do toho, do toho retenčního m, objektu. V nějakou dobu se pozastaví a potom vlastně teče, teče dál do určitého recipientu, který může být například řeka. Tak. Já tady jenom ukážu vlastně na těch retenčních objektech, jaké je možné využití. Tady, jak vidíte, tak existuje zase celá řada. Můžou fungovat třeba jako suché retenční nádrže nebo nádrže, které mají stálou hladinu vody. Zatím si můžeme představit vlastně běžné jezírko, nebo, které je třeba ve stromovce, a nebo tady vidíte, je mokradní část, která vlastně už je mnohem, má mnohem Vyšší biodiverzitu než ty ostatní řešení. Tady vlastně ukazuji, jakým způsobem je možné ty jednotlivé řešení využívat, ty jednotlivé opatření v průběhu celého roku a v průběhu vlastně nějakých dešťových dnů. Jak vidíte, není to jenom monofunkční řešení, je to řešení, které vlastně nabízí spoustu aktivit, ale zároveň jeho primární funkcí je nějaká práce vlastně s tou dešťovou vodou v prostoru. Tady ještě ukážu, vlastně nechci to úplně zjistit, jednodušovat, ale z těch jednotlivých opatření, protože nic není jednoduché, ale z těch jednotlivých opatření můžeme sestavit vlastně takový pucl, který nám vlastně ukáže, jak je možné hospodařit z toho dešťovou vodou v různých typech veřejných prostranství. Já jenom řeknu, že těch veřejných prostranství jsme v té publikaci definovali 17, takže jich je vlastně celá řada. A tady vlastně to ukazuju na prostranství, které by možná člověk ani neřekl, že veřejným prostranstvím je přitom všechny aspekty splňuje. Je to parkoviště, které je dostupné všem. Vlastně parkujeme tam auta, využíváme ho každý z nás a prostě věřím, že každý by měl mít názor i na tohleto. Tady, jak vidíte, tak je hrozně důležité vlastně specifikovat nějakým způsobem zadání, což se vlastně děje teďka v rámci té územní studie specifikovat zadání a přesně říct, jak by ty veřejná prostranství nebo jakýkoliv prostor měl vypadat. Protože když si řekneme, že chceme parkoviště, tak to vlastně může dopadnout tím způsobem, který je tady nahoře. Pokud budeme specifikovat, že chceme parkoviště, které je vlastně udržitelné, které už obsahuje nějaké stromy i ty prvky hospodaření s dešťovou vodou, tak ten prostor může vlastně vzniknout tímhle tím tímhletím způsobem. Já bych ještě k tomu chtěla říct, že vlastně aplikovat ty opatření hospodaření s dešťovou vodou do veřejných prostranství bývá velice těžké, protože v současné době vlastně víme, jak, nebo v současné době už jsou rozdané karty s tím, kde jsou je technická infrastruktura, ty přeložky technické infrastruktury jsou velice těžké a náročné. A myslím si, že vlastně je dobré, že tady vzniká nějaká nová lokalita, že se vlastně i o i o těchto aspektech veřejných prostranství nebo i celé té čtvrtí přemýšlí. A vlastně je velký potenciál na to, aby to vlastně tady do budoucna fungovalo, aby se tady proto vytvořil ten správný prostor, a aby to bylo vlastně z tohoto hlediska udržitelné a přínosné. Tak děkuji za pozornost. Děkuji. Tak já moc děkuji Martině Sýkorové ještě jednou za, za pěkný vstup. Já doufám, že právě návrh naší územní studie bude příkladem v oblasti návrhů vlastně pro práci s dešťovou vodou a všem tak trošku ukáže, jak by se to mohlo dělat, kdyby na to byl ten, ten prostor, ten greenfield, který my tam máme. Tak jo. Já se zeptám nějaký dotaz k těmto opatřením, který jsme, který jsme viděli. Pokud není nějaký dotaz, tak si, ho, tak si, je můžeme rozmyslet ještě do té diskuze, kterou budeme mít potom. A já bych teda poprosil naší druhou panelistku, paní Hanu Rosypalovou z Pražské hospodářské společnosti, která by nám umožnila podívat se na celou tématiku trošku z infrastrukturálního pohledu. Tak dobré odpoledne. Já jsem vodhospodář a zabývám se už asi 20 let v Praze generály odvodnění a samozřejmě hospodaření s dešťovou vodou. A doufám, že dobře navážu na přednášku, která byla přede mnou. Ráda bych vás tady seznámila s tím, jakým způsobem se Praha snaží řešit hospodaření se srážkovou vodou v urbanizovaném území, že to má nějaké právní souvislosti a potom tady mám také nějaký přehled těch prvků systému hospodaření s dešťovou vodou, protože Praha si udělala standardy hospodaření se srážkovou vodou, které doporučila jednotlivým investorům k tomu, aby, aby s nimi pracovali a využívali ty návrhy, které tam jsou. Potom samozřejmě tam je důležitá ta koncepce a jsem ráda, že jsme tady, aby jsme si řekli, že, že prostě tady jsme v území, které je nezastavěné, jak už bylo řečeno a je tady možnost vybudovat něco, co bude velmi pěkné, příjemné a vlastně bude to pro ten udržitelný rozvoj, myslím si, že to je hrozně důležité. Pak tam mám nějaké příklady uplatnění, nějaké dobré praxe a nějaké špatné praxe a potom ještě tady máme, protože jsme teďka začali se zabývat trošku nejenom tou kanalizací, ale i tím odváděním srážkových vod při extrémních srážkách v souvislosti s klimatickou změnou. A my měli jsme tady několik případů na Praze, kde, kde ty srážky byly extrémní a zaplavovaly obce. Tady si myslím, že je důležitá tahle tahle ta pyramida, kde je vlastně ukázáno na tom, že ta modrozelená infrastruktura, o které se hovoří a která se implementuje do těch projektů, v podstatě je schopná nám zadržet 65 až 85 toho úhrnu. To znamená takové ty menší deštíky, které prostě se většinou, většinu roku objevují. Potom samozřejmě, tam, pokud ta modrozelená infrastruktura to nepojme, je tady stokový systém, kterým se to odvádí dál. K tomu jsou při, příslušné dokumenty, které jsou na té, na, té, na té pravé straně toho slajdu. A potom v současnosti řešíme takzvané nouzové cesty odtoku, takzvané dešťové koridory, kterými se odvádí vlastně při těch extrémních srážkách ty srážkové vody, které spadnou na území v nějakým vlastně uličním prostorem. To, co je důležité, už tady i zaznělo, že... Ta vodohospodářská opatření, že musí, protože Praha jako taková má nějakou mapu zasakovací, která vlastně říká, že na té Praze nezasákneme téměř nic. A my musíme nějakými postupnými kroky, které jsou vlastně v té. V tom systému té vodohospodářské infrastruktury a z těch prvků hospodaření s dešťovou vodou e, nabídnuty, e, tak se snažíme nějakými postupnými kroky, kde vlastně jdeme od těch střech až po nějaké pro, průchody přes zeleň do stokového systému a do nějakých retencí, e, ten systém vybudovat tak, aby ta voda v té krajině byla a aby pln, splnila všechny prvky, o, které, o kterých i mluvila tady moje předřečnice. To znamená ta kombinace prvků a jejich postupné, postupné řešení. Neuděláme to jedním prvkem, který tam implementujeme, ale musíme postupnými kroky. Právní rámec. Tady je velmi problematická otázka toho, jakým způsobem tyhle ty vody převádět, protože samozřejmě máme nějaké majetkové poměry, máme nějaké území, máme, máme majitelé pozemku a problém je v tom, že máme. Velmi stížený přechod přes některé pozemky. Nemůžeme tu vodu převést do parku, který je vedle, protože tam je nějaký, nějaká zábrana z hlediska i majetkových. Samozřejmě ten celý systém se musí harmonizovat. My máme tady pražské stavební předpisy, které nám říkají něco o hospodaření, máme tady manuál tvorby veřejných prostranství, pak jsou tady nějaké metodiky pro kontribuce pro developery, pak jsou tady standardy uličních stromořadí, městské standardy vodovodu a kanalizací a a pak jsou tady nějaké normy, nějaké zákony a ty předpisy trošičku se rozcházejí, nejsou úplně v souladu a je potřeba je taky nějakým způsobem sladit a hlavně je modernizovat, aby se tam ty nové prvky dali implementovat a abychom prostě nemuseli dělat zábradlí, když máme potuček a další věci, abychom prostě měli i ty normy upraveny tak, aby sloužily prostě tomu novějšímu pojetí. Tady jsem připravila nějaký přehled těch prvků systému, ale o tom tady mluvila už, už kolegyně, jakým způsobem se to dělá od těch střech až po nějaké akumulace, průlehy, sakovací šachty, povrchové retenční nádrže a podzemní retenční nádrže. Takže to je jenom takový jako přehled, nebudu s tím tady se zabývat. Potom samozřejmě ty prvky jednotlivé, protože jsem technik a jsem vodohospodář, tak samozřejmě ty jednotlivé prvky musí mít nějaké náležitosti. To znamená, že tam jsou Nějaké nátoky, nějaké odtoky, nějaké průtoky, musí se to čistit, ty, ty systémy a podobně. Takže tam ten transport vody je taky důležitý a důležitá je ta jeho údržba. A e, taky je důležitá ta koncepce těch návrhů systému hospodaření s dešťovou vodou v území, protože samozřejmě každé, každé území vyžaduje něco jiného a je velmi důležité, aby se e, zachovala ta. E, Případná hm, historie toho místa, jak už tady bylo i řečeno, že, že v tom území jsou některé prvky, uh, ta uh, cesta, teď mi to padlo, pomůžte mi, <laughs> já sankta. <laughs> tak uh, to je třeba jeden z prvků, který je potřeba respektovat, který je potřeba využít a so, sl, sladit to třeba i s, nějakou, s nějakým koridorem uh, pro uh, řešení těch dešťových vod, aby to bylo příjemné při té, při té cestě. Tady samozřejmě zase nějakým způsobem řešení těch prvků odvodnění, ty parkoviště, to už tady taky bylo ukázáno, nějaké, nějaké dešťové, dešťové odvádění přirozené a zasakování pomocí, pomocí propustných nebo polopropustných ploch. Tady mám takový příklad nevhodného řešení, kdy teď jsme v ujezdě nad lesy, máme tady komunikaci, která souvisí s klánovickým lesem, vyloženě tady je vidět, jak to vypadá před tou rekonstrukcí, vyloženě se nabízí k tomu, aby ty dešťové vody z té komunikace se svedly do klánovického lesa. Bohužel se stalo to, že zprávce klánovického lesa řekl, že to jsou nějaké vody, které on tam nechce. To znamená, ta, ta komunikace byla udělána s obrubníky, veškeré dešťové vody, které tam spadnou, tak jdou do, v pustí, jdou do kanalizace. Ta kanalizace je jednotná, smíchá se se spaškovou vodou, na konci je oddělovač, který to vyplivne prostě do toho lesa. Takže tady je ten příklad té nedobré praxe, jakým způsobem se to nemá dělat a bylo by vhodné, aby prostě ty správci jednotlivých objektů a jednotlivých území a majitele spolu nějak spolupracovali a tu vodu využívali. Tady je příklad dobré praxe, kdy v Praze k Belích, což se tady vlastně je na hranici toho vašeho území, které se řeší, je komunikace Polaneckého, kde se podařilo udělat to, že ty dešťové vody jsou svedeny do příkopu, je tam nějaký svahování, to znamená, že je tady nějaké příkopy, které mají přepážky, tam se ta voda zadrží, aby se mohla vsáknout a neotékala rychle někam do další nádrže nebo, nebo aby prostě zůstala v tom území. Takže tady si myslím, že se to podařilo. E, vidíte, že se to využívá i třeba cyklostezka tady je vedle toho, vedle té komunikace a to svahování to tady ještě není zarostlé, ale myslím si, že to je dobře uděláno. A tady už se dostáváme na ty extrémní srážky. Tady mám dva příklady. To bílé auto je v Ďáblicích a tadyhle vidíme, jak dopadla zoologická zahrada, když tam spadlo na bohnické sídliště nějaké extrémní srážky. To znamená, že to tam odneslo celou komunikaci a byla vyplavena i zoologická zahrada. Tak my jsme, naším úkolem bylo to nějakým způsobem tady to řešit a samozřejmě vidíte sami, že té vody je moc. A nejsme schopni jít dát do těch ulic, které jsou které jsou již stávající v tom území, tady je například, že ta ulice, která tam je, po které se to valí, tak není veliká a my tam prostě do toho už tu velkou trubku, do které bychom to dali, nedáme. Tady se to řeší tak, že se tady jsme udělali model v 2D modelování, kde v podstatě ta modrá, ta pravá strana, pardon, levá strana, tam je vidět, jak, došlo, jak, jak, byla ta obec zatopená a při těch opatřeních, která se navrhla, tak je vidět, že jenom na té levé straně už jsou ta modrá, opatře, modrá modré fleky, tam ta voda teče a to žluté už je odstraněná ta záplava. A tady se to v podstatě řeší tak, že se to udělá pouze prvky, které jsou. Uh investičně podle mě e, málo nákladné a to tím, že se tam třeba zvýší obrubník, jo? že, se ten, že se zvýší práh a ta voda se přesměruje, jmenuje se to takzvaný dešťový koridor, kde ta voda vlastně nějakou dobu, dejme tomu třeba půl hodiny, teče po té komunikaci, ale neudělá žádné škody, nezatopí domy, nezatopí sklepy a je nějakým způsobem směrována, je to v podstatě nějaký koridor řeky. E, tady je nějaký příklad e, Jakým způsobem se to dá řešit? Opět jako multifunkční zařízení, to znamená, že je tady nějaká promenáda, je tady nějaký poldr, jsou tady nějaké parky, lavičky, grily, eventuálně, a tam pobytové území, ale v případě, že přijde nějaká extrémní srážka, tak to území se zaplaví, potom se zase vyčistí a může to fungovat dál. Samozřejmě záleží na ty čestnosti těch srážek a jak je to nastaveno, ale dá se to řešit. Tady je taky nějaký příklad, ukázka, ukázka ve městě, jakým způsobem se to, dá, se to dá řešit v nějakém třeba více zastavěném území, kde v podstatě máme nějaký centrální, centrální náměstí, centrální park. Jsou tam dva druhy opatření. tak ta, ta prostřední obrazovka je o tom, že že v podstatě ty hospodaření s dešťovou vodou je uděláno tak, že to odvede bez problémů do těch prvků, které jsou jako modrozelená infrastruktura. A v případě, že ta srážka je větší, extrémní, 50, 100 let, tak dochází k tomu, že ta voda bezpečně odteče tou prostřední, prostřední linií toho území a, a neudělá nějaké škody na tom majetku. Takže to je za mě asi všechno. Jestli budete mít nějaké dotazy, tak se můžete zeptat. Tak moc děkuji ještě jednou Haně Rosypalový. Z Pražské hospodářské společnosti, že nás uvedla do tématu nakládání s dešťovou vodou v různých profilech, mimo jiné. A pokud není otázka teďka, jedna rychlá z pléna, není všichni si to chystáte až na konec, tak bych poprosil naší poslední panelistku, kterou je Kateřina Waldhauser, z K2N Landscape architekti, která by nás trošičku vpravila vlastně do toho, co potřebuje a vyžaduje krajina v rámci nakládání s dešťovou vodou. Mimo jiné. Tak děkuji za slovo a ještě jednou pěkný večer. Já jsem uh, přišla představit uh, hospodaření s dešťovou vodou z pohledu krajinářského architekta. Jsem tady za ateliér zahradní a krajinářské architektury K2N Landscape. Uh, naše práce. Teď se to asi úplně nezobrazuje, tak jak by mělo. Naše práce je vlastně hlavně o té zelené O, o té vegetaci. E, nicméně ta vegetace by bez, e, bez vody e, nevydržela. Stejně tak, e, jako ve městě, se neobejdeme i bez šedé, která se často k té modrozelené přidává jako modrozeleno-šedá infrastruktura. A musíme e, počítat vlastně e, s tím, e, jak s tím vlastně pracovat? Tady je příklad střešní zahrady v Brně, kde jsme řešili záhony, což vlastně je taky jedním. Aha. Dobře, takže musíme přemýšlet i nad udržitelností, musíme přemýšlet nad tím, že ta vegetace je proměnlivá a ta proměnlivost je. Součástí nejenom té vegetace, ale je součástí uh, taky toho, uh, jak do budoucna máme nahlížet na, na klimatické změny. A uh, je vlastně proto, že musíme počítat s tím, že do budoucna třeba ten sortiment té vegetace, který zvolíme, nebude vhodný. Musíme taky uh, přemýšlet nad tou proměnlivostí uh, v rámci počasí, jak už bylo řečeno, nad tím, že třeba v létě může přijít uh, dlouhodobé sucho může přijít přívalový déšť a ta vegetace si s tím může, musí nějakým způsobem poradit. V tady tomhle projektu, pardon, jsme vlastně řešili taky plochu pro rozliv, protože nemusíme vždy pracovat s tou vodou na místě jejího dopadu, ale zde byl vlastně příklad toho, že to bylo blízkosti potoka Botiče a byl tam vlastně prostor bývalé nádrže, který chtěla obec zrušit. Nicméně vlastně nám přišlo dobré i s ohledem na další na další kontext, ponechat tam alespoň tu rozlivnou plochu, protože se jednalo o území před obcí a ta voda, která se v případě nějakých extrémních dešťů v tom místě rozlije, tak nemusí napáchat škody potom dále v tom městě. S dešťovou vodou pracujeme i v rodinných zahradách. Je to vlastně příklad této zahrady, kde vlastně je vodní prvek napájený pouze dešťovou vodou, která spadne na střechu rodinného domu a ten prostor vytváří refugium i pro další živočichy z okolí. Další projekt je územní studie Nové centrum Jesenice, na které jsme spolupracovali s ateliérem Tečka a s vodohospodářem Vítem Rousem. Tady byl požadavek co největší množství těch standardních srážek nějakým způsobem likvidovat na tom území nebo likvidovat, využít. A pracovali jsme tady, co se týče, nebo architekti navrhovali vlastně na většinu těch nově navržených staveb vytvořit zelené střechy a dále se s tou vodou pracovalo v úrovni ulice tak, že tam byl systém stromořadí, systém dešťových rých pod, pod, těmi stromy, systém dešťových záhonů a ten byl vlastně propojený. To ukazuje i to, jak je vlastně ten pojem infrastruktura důležitý, jak vlastně navazuje, ty prvky na sebe navazují a mají nějakou souslednost a je potřeba i navrhovat ten systém v té ulici Spolu s tou technickou infrastrukturou, tak, aby to všechno dohromady nějakým způsobem fungovalo. Na tomhle příkladu, což je studie z Braslavského náměstí, která se nedávno odevzdávala, bych vám ráda ukázala právě tu flexibilitu. Té modrozelené infrastruktury a to, jak je dobré integrovat různé funkce v jednu. Tady je vlastně, jak už bylo několikrát zmíněno, tady je vlastně plocha pro parkování, která zároveň je propustná, takže voda se vsakuje dolů do, do strukturálního substrátu, který je minerální a propojuje se i s. s s tím, stru, s tím strukturálním substrátem pod dešťovými záhony. Stejně tak je dobré jako maximalizovat i další zpevněné plochy, aby byly schopny vlastně vytvořit ten vsak. A výhodou tohohle řešení je i to, že strom, který je v tom dešťovém záhonu vysázen, tak může kořenit pod pod to parkoviště a může využívat uh, tu dešťovou vodu. Takže ten uh, retenční prostor, který tam vzniká, uh, slouží i, těm, i té vegetaci. Uh, tady na té situaci jde vidět, že jsme pracovali i uh, s nějakým způsobem s půdorysem uh, soutoku uh, Beronky a Vltavy. Jsou tam, uh, je tam i princip vlastně toho výparu, který uh, taky může zlepšovat to klima a působit ve městě nějakým zajímavým ochlazujícím efektem. Takže ta pitná voda z Pítek je vlastně navedena potom takovými kanály a distribuována dále potom náměstí. Tady je příklad realizace v Mnichovicích, kde se vlastně jenom malinkým opatřením, pardon, jenom malinkým opatřením, vlastně toho, že se jakoby vytvořil prostor v obrubnících, vytvořil dešťový záhon a vegetace vlastně místo, místo trávníku, který nebyl vůbec využívaný, vznikl prostor pro bohatou vegetaci, která je i z hlediska klimatického o něco výhodnější. A jak už Zase bylo řečeno, je důležité brát ohled na tu údržbu, protože ve městě je to hodně podstatné. To, jak je to společenstvo stabilní, vlastně souvisí s tím, jak jak se musí udržovat. To znamená, že zelená na konstrukci nebo vegetace z pevněných plochách ulic náměstí vyžaduje opravdu hodně péče, protože ty podmínky nejsou pro ní přirozené. Naopak právě ta divočina, která většinou ve městě tak často nebývá, je nejméně náročná na údržbu. A na závěr bych vás, vám chtěla ukázat ještě, že vlastně se snažíme nějakým způsobem spolupracovat i se zahraničními studii. Byli jsme několikrát v v Malmé u ateliéru Edge, který řeší právě hodně často uh, různé projekty s modrozelenou infrastrukturou, má spousty už realizovaných projektů a snažili jsme se od nich učit ty, pro, uh, ty postupy, protože se nám líbilo, že pracují s udržitelnými materiály, s přírodními materiály a snaží se vlastně hodně prosazovat spolupráci mezi obory a uh, dělali jsme vlastně ve spolupráci s nima i uh, takové video, které si můžeme potom na závěr pustit. A uh, oni ho vlastně ještě potom rozvinuli v nějaké příklady praktických už jejich řešení, uh, jakoby, které komentují. Je to sice uh, momentálně ve švédštině, ale plánují to uh, překládat i do angličtiny. A uh, Nedávno vlastně na konci roku vyšla příručka Živé ulice, kterou jsme pomáhali překládat do češtiny a řešili jsme právě hodně i názvo sloví té modrozelené infrastruktury, protože zatím to vlastně nebylo nějakým způsobem sjednocené, takže můžu jenom doporučit příručku k Blue Green Gray systémům, jak se to nazvalo, která hodně pracuje právě s těmi minerálními strukturálními substráty. A je to vlastně, tady je jeden výňatek z té příručky, je to vlastně vždycky o tom, o té spolupráci. A jestli vás můžu poprosit o to video. Halo? Jo. A je to uh, ukázka to jednoho technického řešení. Vlastně přívalové deště a jimi způsobené bleskové povodně nebo přehřívání povrchů. Většina českých měst má jednotný stokový systém, kdy je dešťová voda smíšena se splašky. Cílem současné kanalizace pak je co nejrychleji odvést dešťovou vodu z ulice. Prognózy ale předpovídají čím dál častější přívalové dešty. U současného modelu dojde k velmi rychlému překročení kapacity kanalizace a následkem jsou bleskové povodní. Při nich dochází ke znečištění okolí, škodám na majetku a dalším socioekonomickým problémům. Vlivem změn klimatu se budou tyto problémy pravděpodobně prohlubovat. Skandinávské země prosazují přírodě blízký způsob hospodaření se srážkovou vodou. Systémové řešení umožňuje zadržení srážkové vody pod vegetací. Blízkost jejího dopadu na spevněné povrchy a střechy. Voda je potom snadno dostupná vegetaci. Přebytek vody může velmi pomalu a bezpečně odtéct do kanalizace nebo se může vsakovat do podloží. Voda odchází čistší díky speciálním složkám substrátu. Jeden kubík strukturního substrátu Dokáže zadržet až 400 litrů vody. Toto přírodě blízké řešení by mohlo částečně nahradit konvenční dešťovou kanalizaci. Stromy mají dostatek prostoru, pláhy i vzduchu. Odpařováním a zastíněním pak ochlazují okolní prostředí. Pojďme problémy překlopit ve výhody a integrovaný systém modrozelené infrastruktury protkat ulicemi našich měst tím zabránit škodám způsobeným přívalovými dešti, snížit riziko sucha a bleskových povodní, zajistit stromům ve městě dlouhý život a obyvatelům příjemné prostředí. Takže to je z mojej strany všechno. Děkuji za pozornost. Tak já nakonec taky moc děkuji ještě jednou Kateřině Waldhauser z K2N Landscape Architekti. Čímž se nám to tak hezky zakulatilo, zakončil se nám dnešní panel. A já teda musím říct, že v něm padlo obrovské množství různých praktických návodů na to, jak teda s vodou nakládat a úplně se těším na to, jak si vlastně s veřejností zaplánujeme a zakomponujeme všechny ty Nápady, které přijdou od obyvatel tady lokality, do těch krásných tady opatření, které jedno teda by mohlo být příkladnější než druhý. Tak tě bych chtěl vlastně pokračovat tak trošičku a ještě si teda polívčičku našeho plánování, protože to je vlastně stále centrum naší aktivity. To znamená vtáhnout co nejvíc. Obyvatel lokality tady polem velkého rozvojového území do plánování. A poslat vás teda ještě na konci na další akce, které nás čekají, kromě poslední přednášky, která je zaměřená na mobilitu, tak nás čeká ještě jedna vycházka přímo v Letňanech, která se bude mobilitou zabývat. A všichni se potom můžeme setkat na dvou komunitních projednáních nebo plánováních, které jsou namyšleny na 15. 6. a 22. 6. do Bell a do Letňan. Tak, možná stejně jako já máte teďka v hlavě spoustu nápadů, na které byste se chtěli zeptat. Takže já, já se pokusím rozehřát naší diskuzi první otázkou. A, a tu bych založil na tom, protože se do plánovacích akcí pouštíme poměrně často, s lidmi hovoříme ty ty uh, na, vlastně témata uh, se objevují pravidelně a jedno z důležitých témat je taky estetika veřejného prostoru. Jo? A já když vidím všechny ty návrhy, tak si říkám vlastně do jaké míry se ta estetika promění a jestli nás třeba nečeká něco jako uh, jestli pražské parky nebudou taková trnková zahrada vlastně. Jestli tam najdeme děti, až nám tam tečou někam do těch rákosů, jako chvojí a, a podobně. Tak jestli můžu Třeba paní Sýkorová nebo Velhozor. Uh, jo, děkuji uh, za otázku. No, je to možné, mm -hmm. <laughs> že, že tam potom nenajdeme. Ne, uh, myslím si, že vlastně uh, bych řekla, že je čím dál tím větší jako, respekt uh, k nějakým. Um, i nejenom k biodiverzitě, vlastně k potřebám, objev... potřebám vlastně živočichů, rostlin a vlastně k tomu, aby tady fungoval nějaký ekosystém, různé ekosystémové služby. Ale vlastně to, tohleto je základní věc nebo základní princip nechávat vlastně i někomu jinému, než jenom obyvatelům vlastně dostatečný prostor. Samozřejmě obyvatelé také potřebují svůj prostor pro, svoje každodenní, pro svoji každodenní rekreaci, ta každodenní rekreace je strašně důležitá proto, abyste mohli každý den výjít ven a strávit vlastně třeba hodinku, dvě v příjemném prostředí, nejenom být v kancelářích, ale i v, nějakých, v nějakém místě, které je zelené. A k tomu právě by měly sloužit spíš části, které jsou více udržované, intenzivní, aby tam byl prostor pro to, a jsou, dejme tomu častěji sečené, aby tam byl právě prostor pro to, aby člověk si to, ten, to místo mohl užít. Na druhou stranu, vlastně čím dál tím víc, teď jdeme k tomu nechávat vlastně i ten prostor dalším obyvatelům této planety, jako je rostlinám a zvířatům. A řekla bych, že dalším benefitem je nejenom to nechávat jim prostor, ale i to, že vlastně se snižuje určitá, určité náklady na údržbu těch prostor. Protože vlastně, když si to představíme, tak mít všude anglicky sečený trávník musí být jako finanční velice náročné, kolikrát vy třeba sekáte zahradu za rok, aby, aby ten anglický trávník vznikl, ale vlastně tím, že se volí údržba, která je, se kombinuje ty intenzivní a extenzivní prvky, tak vlastně i tohle je dalším z těch benefitů. Moc děkuju. Pohled krajináře ještě. No já si myslím, že ta divočina má v našich městech prostor i teď. A že samozřejmě vlastně asi bych navázala, že není pro ní prostor všude, ne, nehodí se všude. Třeba v intenzivnější využívaném centru vždycky bude prostor pro nějaké intenzivnější způsoby hospodaření s tou vegetací. Vždycky bude prostor pro parky, které mimochodem vlastně taky mají určitou retenční schopnost a jakoby ty stromy jsou součástí a myslím si, že bude více prostoru i dostat tu vegetaci na střechy. A že jako nemyslím si, že by, že by ten trend byl dělat to jakoby divočejší, spíš tu vegetaci se snažit dávat třeba i jako součást těch budov. Tady bych se chtěl zeptat Pavlíny, vlastně, když mluvíme o tom návrhu, a my máme spoustu principů, se kterými uvažujeme, tak je, je to tomu uvažování v rámci územní studie blízký, vlastně třeba přesouvat zahrady na střechy, dělat takový ty komplikovanější uh, opatření pro to, aby té zeleně vlastně i v rámci toho zastaveného území bylo víc? Uh... Určitě, já si myslím, že se to stává standardem a my vlastně počítáme s tím, že v době, kdy dojde k nějaké první realizace nějakých domů, bloků, tak tohle to už bude standard vlastně pro tu, pro tu výstavbu. A myslím si, že to je vlastně důležitá součást toho systému, toho města nebo té konkrétní čtvrti. Jak už je to vlastně hierarchie těch veřejných prostranství, tak ale vlastně i těch, i těch zelených zásahů a těch krajinářských zásahů a vlastně to včlenit do toho území a počítat s tím už vlastně v té fázi toho plánování. Samozřejmě my teď hledáme nějakou jako ideální cestu a snažíme se vlastně vyčíst v tom území uh, tu morfologii, vlastně ty přirozené spádnice, navazovat na to uh, vlastně v nějakých obecnějších vlastně ještě úvahách. Uh, takže ty konkrétní zásahy budou potom vlastně na těch projektech, dejme tomu, těch konkrétních budov. A my se vlastně snažíme to území připravit tak, aby to bylo vlastně možné a aby ten systém fungoval dohromady vlastně od toho nejdílčejšího zásahu po ten vlastně nej, nejvyšší systém. Nevím, jestli jsem ti na to odpověděla, nebo jsem ti z toho trochu utekla, ale, <laughs> ale to je v pořádku, taky tak. Děkuju. Nějaké otázky z publika měli byste k tomu? Nikdo, zatím ne. My jsme v minulé přednášce, která byla věnovaná biodiverzitě, jak jsme tady měli Alberta Šturmu, což je geobotanik, a ten nás tak krásně vpravil do otázky, vlastně, jestli víme, co jsou kbely. O, a my jsme to nevěděli samozřejmě, co to znamená. Kbely jsou prameny, jak jsme se dozvěděli. A já bych měl takovou otázku v rámci toho území, když se tak podívám, prostě Chorvati jezdějí Jadranu, Maďaži Balatonu. Budeme jezdit my do Kbel, k nějaký velký uh, vodní ploše. Je tohle to jedna z možností pro tou zemí? Myslíš, že by tam vzniklo nějaký moře nebo jezero? No, tak jezero třeba by stačilo. No... Um... To území je vlastně zajímavý tím, že se nacházíme na, na, severní terase, kde jsme vlastně na tom rozhraní těch, těch spádnic přirozených. Takže my vlastně to území spádujeme do, do labe a je to vlastně přímo ten hřeben. A s tím vlastně chceme pracovat v té studii, je to vlastně výrazná stopa v tom území, jak tady paní Rosipová zmiňovala v Sanktu, tak to je přesně ten, ta linie toho, kudy nám ta voda vlastně teče a s tím vlastně chceme pracovat. Možná tě zklamu, nejsem si jistá, jestli vybudování velkého jezera je reálný, ale chceme vlastně pracovat s přirozeným zasakováním vody v tom území, co znamená vytvořit nějaký prostředí v rámci třeba nějakého širšího poldru, který by byl zakomponovaný do nového městského parku, který by tam mohl vzniknout, tak aby vlastně to mohlo absorbovat ty nárazové deště, ty větší srážky. Takže vlastně i to území nám s tím vlastně pomáhá. A my na to takhle můžeme reagovat a vlastně využít tu přirozenou morfologii. Já bych tady možná ještě zmínila, že my vlastně nejsme uh, na to úplně sami, na to přemýšlení o těchhle z těch, uh, úpravách, protože samozřejmě to vyžaduje odbornost uh, trochu specifičnější než než tu naši architektonickou. A máme na to vlastně odborníky z ateliéru od Štěpánky Endrele, kteří tady sedí i v publiku, uh, takže máme skvělý široký tým. A zároveň využíváme i odborníky z Institutu plánování a rozvoje. A na technickou infrastrukturu, protože samozřejmě tyto dva systémy se prolínají a je potřeba je plánovat dohromady a, a je to vlastně nějaký spojitý systém. A takže jenom tak na okraji. Aby... Děkuju. Děkuju. Um. Vy jste už vlastně říkali, že tím, že je to nezastavěné území, tak je to velká výhoda pro implementaci uh, modernizovaných opatření. Uh, chtěla jsem se optat, jestli víte o tom, že v tom území uh, jsou třeba nějaký parametry, které by právě implementaci těchto opatření bránily. A nebo jestli jsou dveře otevřené do korán. To mě. <laughs> No samozřejmě uh, se tam potkáváme s těmi limity, jak už bylo zmíněno, tak v Praze ty zasakovací podmínky nejsou úplně ideální. Takže vlastně uh, při vymýšlení různých těch nástrojů, té modrozelené infrastruktury a toho hospodařníčního vodu je třeba vlastně i myslet na to, že tam ten zásak nebude úplně, um, úplně jednoduchý. To znamená, že počítáme s tím, že ty rozlovové plochy Uh, budou větší a je potřeba vlastně myslet na to, že uh, v případě nějakých silných dešťů, uh, tam bude potřeba vlastně vytvořit tu plochu pro to, aby se bezpečně mohly vlastně ty, ty vody uh, rozlít. A já doufám, že dveře otevřené jsou. <laughs> uh, myslím si, že vlastně to území tím, že uh, tím, že v dnešní době vlastně není zastavěné, nemáme tam nějaký uh, zásadnější limit v podobě nějaké existující zástavby, tak můžeme opravdu být velmi velkorysí s tou, s tou implementací tě, té modernizované infrastruktury a s těmi nástroji. Vlastně jsme v, ve fázi nějakého hledání ideální podoby a, a vlastně zpřesňování těch, těch širších konceptů. Takže možná nějaké konkrétnější um, ideje, možná by to byla otázka tedy naše panelistky, jestli mají nějaké dobré příklady praxe třeba ze zahraničí. Uh, nicméně um, my doufáme, že, že tam je prostor a počítáme s tím takhle. Tak já to rozvedu, protože my jsme viděli pozitivní příklady ze zahraničí. Jo. Zároveň ale uh, vím, že ty sousloví, jako hospodaření s dešťovou vodou, případně vlastně... Adaptace na klimatickou změnu jsou stále poměrně nový termíny v té v veřejné diskuzi. A tak by mě vlastně zajímalo, jak si v tom letom, třeba v té implementaci, především v, v ve stabilizovaných oblastech, jak si třeba stojíme oproti zbytku Evropské unie. A jestli by někdo třeba našel z paměti nějaký velký projekt, který by se podobal tomu, tomu našemu, to znamená rozvoji toho území k Beli, bychom se na ní třeba mohli podívat a připojit ho k této přednášce. Paní Rosipová, jak si stojíme oproti Evropským lidem? to nedokážu říct, nemám nějakou statistiku, jenom protože my jako vodohospodářská společnost se vyjadřujeme k projektům, který řeší vlastně odvádění jednak z paškových vod, jednak dešťových vod a řeší se tam i, i zásobování samozřejmě pitnou vodou, tak máme přehled o projektech, který se v Praze staví. A musím říct, že opravdu posledních 10-15 let ty projekty se snažíme řešit tak, nebo tlačíme ty jednotlivé investory k tomu, aby v podstatě ty prvky modrozelené infrastruktury aplikovaly do těch projektů. Jsou tady příklady, jednak vím, že takové menší menší věci v Praze přímo, jednak vím, že na Barandově jsou velmi hezky udělané takové mezibloky, kde se tady šťová využívá a je tam, jsou tam takové pěkné pobytové prostory. A potom vím, že, vím, že je tady něco, něco v Čakovicích. Takže, takže je tady ta snaha určitě to porovnání s, se světem nebo s Evropou, těžko říct, ale jako berou se příklady a ty projekty jsou opravdu některé moc, moc pěkné. mě napadlo, že vlastně se můžeme dívat přímo na sousedící země, kde, které mají uh, vlastně i podobné klima a napadlo mě třeba část Aspern ve Vídni, uh, kde se taky s, uh, hodně snažili s tou vodou pracovat a vytvořili tam vlastně i uh, jako vodní plochu, ale samozřejmě tam byly úplně jiné podmínky uh, než, než tady v Letněnech. Uh, jo, mě vlastně napadla taky ta vídeňská čtvrť, a uh, já si myslím, že vlastně uh, v tom porovnání uh, je vidět, že trochu. Uh, v tomhle jsme pozadu, A vlastně nejenom s Evropskou uní, ale i vlastně s celosvětově. Řekla bych, že i v Americe se tomu mnohem víc věnují než my. Nebo my, když jsme vytvářeli tu publikaci, tak bylo vidět, že třeba Spojení státy jsou v tomhle vlastně mnohem dál, nebo právě ty severské země, nebo Rakousko, Německo, A že je to věc, se kterou tam vlastně dlouhodobě pracují. Mně ještě napadá v tomhle Freiburg jako taková další čtvrť, která je vlastně hodně inovativní a, a která s tou modrou a zelenou mm, a, infrastrukturou pracuje. A v tom českém prostředí mi přijde, že vznikají nové čtvrti a paradoxně u relativně malých obcí. A to mě napadá teďka Židlochovice a Trojanovice, třeba jako dvě obce, které vlastně vytváří celé, celé nové čtvrti v rámci svo, svého katastru, kde vlastně se hodně má myslet na to hospodaření s modrou a zelenou a infrastrukturu A paradoxně vlastně takový projekt, který bych řekl, je nejinovativnější, a který je i v, v Praze, tak to je developerský projekt, který vlastně využívá i Šedou vodu třeba pro splachování nebo i tu, i tu dešťovou vodu, ale i šedou vodu vlastně pro splachování toalet a vlastně pro další údržbu v tom, v tom prostoru toho developmentu. Tak jo, já bych měl jenom na začátek poznámku. Myslím si, že tady v okolí byl velký důraz kladen právě na vodu u sídliště Čakovice, až bych řekl možná moc, protože to svahování tam způsobilo, že tam je takový kráter u prostě toho sídliště, ale chodí se tam lidi na to koukat jako na, na vzorové řešení. A určitě je taky zajímavý, jak se to postupně propoje s tím zámeckým parkem tam z druhé strany. pak jsem měl dotaz. Ty stávající nádrže, které jsou použitý na stanici metra, jakým způsobem vlastně to bude zaintegrovaný do celého toho hospodaření s dešťovou vodou, protože aktuálně to vypadá taky jako takový obrovský kráter, který je vlastně nevyužitelný. Je to takový, jak bych to řekl, non-place, který je vlastně k ničemu nevyužitelný. Jestli by, bylo, neby by nebylo by špatný nějak buď teda víc využít ty dvě velké nádrže, které tam jsou, a nebo je třeba nějak přikrýt, nebo udělat tam nějakou vegetaci. A poslední věc, ta myšlenka teda je taková, že tam bude vlastně nějaká retence směrem teda k tomu parku Ajrovka, jestli tomu dobře rozumím. Děkuju. Uh, k těm meditačním nádržím, který patří vlastně k tomu terminálu, tak uh, máte pravdu, že to jsou takové krátery, které vlastně nevytváří úplně městské prostředí. Vlastně to spíš odpovídá teď tomu jako nevyužitému okolí. A počítáme s tím, že to zaintegrujeme vlastně do toho celkového systému hospodaření s vodou. Uh, neřeknu vám asi úplně konkrétně teď, přesme jsme vlastně v té plánovací fázi, ale předpokládáme, že že by se ta voda vlastně z těch komunikací po případě z toho terminálu <coughs> dala vsakovat v rámci centrálního parku, který by procházel tou čtvrtí, protože, jak už jsem to zmiňovala, tak nám tam vlastně nahrává i ta morfologie toho terénu, uh, případně vlastně do parku, který by paralelně běžel vedle letiště, tam jsou plochy, které by možná mohly být využité pro ten rozliv, uh, ale podrobnější prověření v téhle fázi vlastně nejsem schopna um, nějak popsat. Uh, nicméně ty, ty, retenční nádrže nevytvářejí městské prostředí a předpokládáme, že, že, budou vlastně integrovány do nějakého širšího systému. A druhá otázka ohledně retence v tom parku. Rozuměl jsem tomu tak, že vlastně podél té cesty Via Sancta, jako lineového parku, že bude nějaký objekt, který bude zároveň vsakovat a odvádět tu vodu směrem k parku Ajrovka, jestli tomu to dobře rozumím. Hmm. Jo, <laughs> pardon. Uh, je to tak, uh, my vlastně uh, navazujeme na tu morfologii, které se od, kolem toho točím, ale tam vlastně přirozeně spáduje ten terén k vinořskému potoku a dále potom k laby. To znamená, že bez tak by nám tam ty vody tekly a my tohle vlastně chceme využít a chceme v rámci toho koridoru pro tu deštěvou vodu v rámci toho lineárního parku vytvořit nějaký průleh, uh, který by vlastně mohl fungovat, jak už tady bylo zmíněno v těch příkladech, v rámci nějakých nárazových silných srážkových vod jako jako korito pro odvod té vody a případný vsak kolem parku aerovka, který je teď v realizaci. Takže předpokládáme s uvolněním nějakých prostor kolem toho parku pro nějaké bezpečné vsakování té dešťové vody Uh, případně jsme vlastně chtěli navazovat na, uh, na ten uh, na to rozvodí Vinořského potoka tam je ale vlastně problém s těmi bariérami, které jsou po cestě tam je vlastně velký areál Kasáren a potom tam máme další, uh, další vlastně výstavbu takže bychom co nejvíc té vody chtěli vlastně vsakovat v tom území kde ještě máme na tím pozovká kontrolu tím, že to je v našem řešeném území což znamená vlastně kolem toho, kolem toho parku budoucího v tom případě ještě musím doplnit, že vlastně uh, buduje se zelený pás na severním okraji Kasáren uh, v rámci uh, projektu Kbeličky a projektu Albatros Kanska. Takže to by se asi logicky nabízelo, to, co vlastně říkáte. No. Tam, tam, to propojení je hrozně důležitý, vlastně, o kterém mluvíte, protože tam přirozeně spáduje tím směrem ta, ta spádnice, takže to um, no, tohle je rozhodně důležitý využít. Já bych na to ještě reagovala, protože ty dva projekty samozřejmě řeší to nakládání se srážkou vodou a ty průchody pro svoje území. Ty nepředpokládají k tomu, že tam přijde ještě prostě nějaká další, další voda, která tam jakoby teď neteče. To znamená, že ten systém se zakládá vlastně tak, že každý ten objekt, který tam bude nově postaven, tak bude mít nějakou akumulační nádrž a nějakou vlastní retenční nádrž, kterou pak bude regulovaně ty vody odpouštět, ty dešťové vody. A potom samozřejmě se musí řešit ty veřejné plochy a veřejné prostranství, kde se teda řeší nějakým způsobem ten převod vody, maximálně teda využití v tom území, ale jak, bylo řečeno, tak to zasakování není, není tady reálné. Tady se vlastně maximálně dostaneme do nějakých půdních, půdních, vrstev humusových nebo nějakých opatření, ale jako přirozeně, přirozeně tam té vody moc nezasáknete. Takže potom je otázkou vytvoření třeba nějakých těch koridorů, které by to převedly. A pak ještě chci říct, že Vinořský potok dále potoku má velmi malou kapacitu. Vlastně ve Vinoři a potom dál, když prochází, já myslím, že jde na Miškovice, jo, a, a Vinořský potok, ne, to jsem, jsem, jsem o vo, vo, vo jeden potok vejš, pardon, nevidím to před sebou, takže on potom, když vychází z Prahy, tak je prostě málo kapacitní, takže tam není asi předpoklad, že by se tam prostě mohlo svést nějaké větší množství vody, bude se to muset řešit primárně v tom území. Tak skvělé, to se nám uh, diskuze pěkně posouvá možná ke svému uh, závěru. Takže jestli teďka není ještě otázka někoho, kdo se neptal. Ne, tak uh, uh, já bych se teda na, na závěr chtěl zeptat všech uh, panelistek, který tu tady dneska máme. Vlastně na to, jaký otázky bychom si do budoucna měli pokládat při plánování města ve spojitosti s modrozelenou infrastrukturou. A ptám se proto, protože jsme se v té veřejné diskuzi jako velmi dlouho doptávali sami sebe ve společnosti, jestli teda ta klimatická změna skutečně existuje a jestli jednou bude opravdu tak teplo, jak to, jak to některý ty menšinový komentátoři předesílají. A tak by mě zajímalo vlastně, jako jaký. Otázky bychom si měli klást, abychom věděli, co po vlastně městu chtít, po jeho rozvoji chtít. Jo. Jestli je to, jsou to otázky na to, že bychom se měli chtít schladit nebo možná ušetřit na nákladech za, za vodu, jo. ať už, ať už splaškovou nebo teda jinak využitou, nebo jestli uh, se otevírají nějaké vlastně dimenze v dopravě, vlastně jestli ty uh, HDV, opatření, hospodaření s dešťovou vodou nebo ty modrozeleno šedý opatření se nám ovlivní nějakou dopravu, nebo jestli bychom to vlastně mohli, mohli chtít, nebo třeba jestli nám nabídnou úplně nový funkce ve veřejném prostoru, který teďka veřejný prostor nenabízí a které by mohly být zábavní třeba nejenom, nejenom pro děti. Pavlíno, prosím, jako první jaké otázky bychom si měli klást? Jaké já si myslím, že to je otázka vlastně té adaptace. Když se bavíme o klimatické změně, já si myslím, že, že je důležité vlastně promýšlet ty řešení tak, aby byly schopná, schopné jako reagovat na, na různé situace, které nás vlastně asi očekávají v budoucnu vzhledem vlastně k té změně klimatu. A myslím, že to vlastně také šetrné zacházení se zdroji s, s vodou, ale vlastně i s tou přírodou a s tou, s tou, krajinou okolo a vlastně nějaký respekt a nějaká provazba vlastně toho vystaveného prostředí s tím krajinným prostředím. A myslím si, že to vlastně je hodně komplexní otázka, hodně velká výzva. Ne, neexistují jednoduché odpovědi, bych tak řekla. Ale myslím, že je důležité vlastně to furt mít na mysli a furt se snažit uh, to promýšlet a posouvat někam dál. A protože ty systémy se samozřejmě vyvíjí i ty, i ty přístupy. Ale myslím, že zásadně vlastně mít na paměti nějakou základní šetrnost k tomu prostředí, ve kterém my vlastně žijeme, a, a nějakou hospodárnost vlastně těch řešení, které navrhujeme. Moc děkuji. paní Sikorová. Tak já myslím, že tady moc pěkně padlo slovo respekt. Myslím si, že bychom si měli klást otázky, které jsou spojené vlastně s nějakým určitým respektem k těm zdrojům, které tady jsou. A protože i ta voda vlastně, nebo kvalitní voda by pro nás může se stát vlastně určitým způsobem velice nedostupnou. A vlastně, když si představíme, kolik pitné vody za den opravdu potřebujeme v té největší kvalitě, tak je okolo 3, 3 nebo 5 litrů, ale vlastně ji využíváme v současné době i třeba pro Vlažování zeleně v současnosti. Myslím si, že tohle se hodně změní. Stejně, tak vlastně je asi potřeba se víc adaptovat na právě. Uh, to, to, ty, ty různé věci, které nám příroda bude nabízet do budoucna. To znamená nějaké extrémní uh, strážky nebo zase extrémní sucha. Naučit se s tím vlastně jako líp pracovat a naučit se možná trochu více naslouchat té přírodě a snažit se to vlastně uh, potom nebo ptát se, co vlastně od nás potřebuje. Uh, s tím veřejným prostranstvím a s těmi novými aktivitami, to je docela vlastně zajímavá otázka. Uh, mně přijde, že vlastně ty aktivity lidské, když si člověk představí, co dělal před deseti lety a jak se baví vlastně ve volném čase teď, tak se to vlastně i neuvěřitelně proměňuje. A myslím si, že vlastně je potřeba si uvědomit, že i ty naše aktivity za deset let budou vlastně úplně jiné. a Myslím si, že je hrozně důležité, jako vlastně při takovémhle jako delším plánování ještě jako velkých významných celků, jako určitě tady vznikne, a si vždycky říct, že tato koncepce je třeba stará deset let a je potřeba si po deseti letech jít zase oprášit a ptát se, jestli vlastně opravdu odpovídá těm současným standardům a co vlastně by bylo dobré, aby se vlastně změnilo. Takže to si myslím, že budou ty nej, nejaktuálnější dopady nebo nejaktuálnější otázky. Děkuji. A paní Wardhauser? Mě napadají dvě otázky, a uh, ta první z nich souvisí právě s tou vegetací, že bez, bez zesporu pro to město vegetace má příznivé uh, účinky i pro člověka samotného, ale uh, je tam ten problém najít často prostor pro ty kořeny takový, aby se uh, Třeba v případě, že, že je to v blízkosti další technické infrastruktury, nestalo to, že potřebujeme třeba uh, udělat údržbu na jedné síti a ty kořeny se uh, vlastně přetrhají a ten strom uh, buď částečně odumře, ale ne, nebo nemůže nějakým způsobem uh, dále vegetovat v, v tak třeba například se změní jeho statické působení a podobně. Takže myslím si, že velká otázka je ta, jak dlouhodobě. Posílit ten vztah mezi jednotlivými uh, infrastrukturami ve městě tak, aby se navzájem podporovali a nešli proti sobě. A druhá otázka je, myslím, uh, o tom, jestli by ne nestálo za to víc než nad high-tech technologiemi, uh, uvažovat na nějakým loutech využitím a právě nad těmi přirozenými principy uh, třeba uh, im integrace uh, té přírody, krajiny, využití lokálních nějakých uh, principů, místo toho vlastně tam integrovat opravdu nějaké technologie, které uh, z pohledu nějaké dlouhodobé udržitelnosti často nemají tak velký dopad. Děkuji. to Já to vidím jako, že mám nejhorší pozici, protože všichni už řekli. budu <laughs> já. Řekli, řekli v podstatě ty otázky. Já se domnívám, že ta voda je strategická surovina a že samozřejmě je potřeba si ji vážit a v maximální míře, jak už bylo řečeno, mít k ní respekt. A myslím si taky, že je potřeba přitom novým, nebo novým přístupu. Já bych řekla, že, je potřeba používat prostě zdravý rozum. A trošku mě jako chybí, že, že vlastně se tady jako říká modrozelená infrastruktura, odvodnění a kanalizace a technická infrastruktura, ale to jsou všechno spojené nádoby. Je to všechno multifunkční záležitost, kterou musíme navzájem uh, využívat a navzájem, navzájem ji spojovat, aby aby jsme z toho měli nějaký užitek. A uh, my v podstatě teď už dokážeme i jako odpadní vodu vyčistit tak, že, že je to pitná voda. Dokonce pražský vodovody uh, a kanalizace z toho dělali pivo na jedno vánoční jako dárky. A, takže ty technologie už tady jsou na to, aby jsme tu vodu mohli, mohli využívat, ale myslím si, že ta primární je, abychom ji uh, ne, ne, víc ještě neznečišťovali, ne, ne, Abychom je prostě v té krajině využívali a využívali i v tom městě. A ještě chci teda říct, že my jsme dost často jako vodospodáři uplňovaný z toho, že nechceme stromy ve městě, že, že prostě. Ne, jsme proti tomu, aby se tam stavěli a my na druhou stranu říkáme, ale my potřebujeme, aby tam ta, byla ta voda, aby tam byl ta, ten odpad a další sítě a jsme ve městě. Lidi chtějí mít jistý komfort, který prostě je potřeba jim zajistit a zas na druhou stranu ten strom prostě se do té ulice už nevejde, protože tam jsou tyhle ty sítě. Takže tady jsou takové rozpory a jenom chci říct, že při tom plánování a nových nových... Uh, vlastně představách o tom, o těch sídlištích a o těch nových celcích, nebo i nějaký ty revitalizace těch starých, starých brownfieldů vlastně, tak aby aby se myslelo na to, že tam musí být dostatečný prostor pro to, abychom tam tyhle opatření mohli udělat, abychom ty stromy tam mohli posadit, aby nám plnili tu správnou funkci, aby jsme jenom nemysleli na to, že, že prostě musíme využít ten, ten pozemek v maximální míře pro zastavění, protože samozřejmě je drahý. Jo, takže tam se trošku pere tady ta věc s tím, že, že prostě využít maximálně pozemek pro, pro nějakou komerci, ale potřebujeme tam ještě prostor pro ten život. Tak já mu děkuji všem za uh, takové závěrečné slovo. Já jsem rád, že z těch čtyř příspěvků a z té diskuze je vidět, že vlastně voda je takový ten klíčový prvek, který propojuje město s lidma a naopak. A je důležité o ní uvažovat. Já doufám, že pod této přednášce se o ní bude uvažovat daleko více při chystaných komunitních plánováních a budeme mít takzvaně střelivo pro to, aby jsme věděli, Uh, jak argumentovat. Tudíž, ještě než se rozloučím s panelistkama, tak bych rád vás všechny pozval ještě na dvě veřejné projednání, které budeme mít 15. června ve Kbelích a 22. června v Letňanech kde bychom vlastně se mohli úplně konkrétně zamyslet nad vašimi potřebami, potřeby publika, potřeby obyvatel severovýchodní terasy a pokusili se teda potom v návrhových částích a je přetavit vlastně do konkrétních návrhů, do konkrétních opatření. Takže všem z publika i našim divákům, případně na YouTube a dalších kanálech, moc děkuji za pozornost a především děkuji teda Pavlíně Suché, Martině Sýkorové, Haně, pardon, Kateřině Waldhauser a Haně Rosypalové za dnešní účast. Díky.